Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u, věřím, že dlouho očekávaného videa. Nepůjde o nic menšího než o otevírání vánočních bedniček nebo vánočních krabiček, jak chcete. V každém případě je to tady, celkem jich budu mít, jak vidíte vpravo dole, číslovku 182 a vděčím za to celé řadě z vás, moc si toho vážím. A jak na to půjdeme? Půjdeme na to jinak než minulý rok, kdy jsem otevíral bedničky podle počtu, to znamená od nejmenšího počtu od 3 do 75. Teď na to půjdeme chronologicky. Rozhodně doporučuji přinést nějaké pití nebo něco k zakousnutí, protože toto video bude delší, ale já to beru jako takové veliké díky za tu vaši velikou podporu, takže věřím, že mi to odpustíte a budete se u otevírání vánočních krabiček dobře bavit. Já jenom připomenu, že v každé bedničce máte garantováno, tedy i já, 250 goldů minimum, pak tam máte jednu ozdobu páté úrovně a pak jednu ozdobu náhodné úrovně. Pak se tam ještě mohou objevit kredity 100 000, 500 000 nebo zlaťáky navíc 250, 500 nebo 1000 zlaťáků a také 1, 3 nebo 7 dnů prémiového účtu. No a samozřejmě hraje se také o prémiová vozidla. Pokud bych to měl vzít u těch nejnižších týrů, tak tam může být v krabičkách T15, Matilda Black Prince, M22 Locust, nebo je tam nová šestka, francouzská zásobníková, Sherman, a T78. No a z těch osmičkových nejžádanějších prémiáků ISU 152K, Bizonte, italský nový autoloader a Gsor 1008 TD, také autoloader, no a pak je tam ještě Burask. A kromě toho je možné si vytáhnout 5 3D stylů, jestli mě paměť neklame, konkrétně na desítkovou britskou Artinu, na Mauze, čínskou 5A, kromě toho ještě 3D styl na STB-1, tedy desítkového Japonce, a 60TP, to znamená polský těžký tank. To je vše pro tuhle tu úvodní chvíli a jdeme na otevírání krabiček s tím, že já ještě na konci udělám takový sumář toho, co jsem vlastně dostal, protože sečtu to, co vlastně v těch krabičkách se mi zjevilo, a nějakým způsobem také vyhodnotím, v jaké ceně to bylo a vlastně jak moc se to vyplatilo. Takže otevírání vánočních bedniček může začít a tak, jak jsem slíbil, začneme tím úplně prvním dárkem, který mi přistál, a tím je 11 vánočních krabiček od Anonyma. Nechtěl být konkrétní dárce zveřejněn, takže děkuju mu i přesto Anonymovi a půjdeme tedy na 11 vánočních krabiček. Já to budu otevírat po jedné, upřímně, pro mě by to bylo i škoda, kdybych to otevíral po 5 kusech, já si to chci skutečně užít. Omlouvám se všem, kteří by toto video považovali za příliš dlouhé. Takže otevírání vánočních bedniček může začít. První dárek, který mi přistál v podobě vánočních bedniček, tak to bylo 11 vánočních krabiček od Anonyma. Nechtěl být zveřejněn, přesto mu mnohokrát děkuju za podporu. A nezapomínejme, základ je vždy 250 zlaťáků, ozdoba páté úrovně a jedna náhodné úrovně. Opět by to mělo být tak, že pokud je tam ta modrá záře, tak by to mělo být buď tank nebo ten 3D styl, takže uvidíme, jestli nějaká modrá záře bude. 500 goldů je dvojnásobek toho, co je minimum, takže v pohodě, jsem za to rád. Druhá bednička, 250 goldů, ale 7 dní prémka, takže to je moc pěkné. Třetí bednička v pořadí, 250 goldů, ale opět 7 dní prémka, takže to je moc, moc pěkné. A 11. krabička z téhleté série a v ní bude 250 goldů a jeden den prémka. Tak pojďme to
uzavřít s tím, že tahle ta první várka byla taková spíš goldová nálož s nějakým tím prémiovým účtem a to je vždycky fajn, uvidíme, co bude dál. Tak, vrátíme se zpátky na krabičky a dáme si ty lunární. Často jste se mě ptali pod videí a na Facebooku a do mailu, do garáže, jestli je mezi těmi krabičkami nějaký rozdíl. Opravdu není. Není to tak, že by v čínských bylo něco víc nebo míň. Je to absolutně nesmysl. V každém případě půjdeme na lunární krabičky v počtu 11 kusů, které mi věnoval Cory 3012, takže mnohokrát děkuju Cory. Díky moc za podporu. Pojďme na to, věřím, že tam bude něco hodnotného. Tak, máme tam draka, ozdoba 5. úrovně, 100 000 goldů, 100 000 kreditů a 250 goldů. Dobrá tedy. To je to minimum. Co tam máme dál? Ozdoba 5. úrovně, směje se tam na nás tlouštík. A máme 500 goldů, takže dvojnásobek toho minima, to je fajn. No a v další krabičce, doufám, se na nás usměje štěstí, třeba nějaký ten 3D styl, to by nebylo zlé. Ozdoba 5. úrovně, fajn. Dny prémiového účtu, 1 kus a 250 goldů. To nebyla ta nejlepší krabička. Tak doufám, že se červená na nás usměje a ukáže nám nějaký premiák a je to tady, dámy a pánové, máme první premiák, je to ten šestkový Sherman se zásobníkem, takže to jsem moc rád, že tenhle ten stroj vám budu moci předvést v recenzích, případně v replayích samozřejmě, případně samozřejmě na streamu, takže tohle to je moc fajn, za to jsem hodně rád. No, máme tady nějakou modrou záři nad Pacifikem, pojďme. Čuchám nějaký stroj. Kde by to bylo Gusor? Je to tak? Je to tak, dámy a pánové, takže v lunární krabice na nás už vykoukly dva prémiové stroje, šestkový Sherman a osmičkový Gusor 1008. A upřímně, strašná scháňka, strašné davové šílenství se zvrhlo po té, co bylo oznámeno, že v krabičkách bude Bizonte, italský autoloader těžký, ale upřímně já jsem spíše chtěl právě tohodle nezbedníka. Autoloader, TDčko, Brit, to musí být hodně zajímavé a já si myslím, že zajímavé to bude. Jsem moc rád, že ho mám, protože po tomhle stroji jsem v podstatě z těch krabiček toužil nejvíce. Takže tady to bylo 250 goldů, Gusor, a máme tady i nějaké čínské obchůdky, koukáme jako ozdoby, to asi taky bude vypadat zajímavě. Dobrá, jdeme na další. Poslední lunární krabička. No a máme tady Matildu Black Prince, ale jelikož já ten stroj vlastním, tak za to je kompenzace 1750 goldů plus jedno stání v garáži, což je hodně dobré, protože to je něco, co musíte za 300 goldů si kupovat a tak je fajn, když to takhle získáte, takže kompenzace 1750 goldů. No a teď bych rád poděkoval hráči Gimli22, který mi věnoval 3 novoroční krabičky, tak ty si právě teďka otevřeme, jdeme na to. Mimochodem, která bednička se vám líbí nejvíce? Mně asi ta tradiční vánoční. No a tady v téhleté novoroční máme dokonce 750 goldů, tak to je hodně fajn. V druhé z nich se na nás usmálo 250 goldů a jeden den prémka, pohoda, ale doufáme v něco víc. Ještě třetí z těch 3 krabiček od Gimliho. A máme tam 500 goldů, takže pohodička, myslím si, že to dopadlo docela dobře. U těch novoročních krabiček zůstaneme, protože teď bych rád poděkoval Vápnovi, mému velkému podporovateli, 3 krabičky novoroční od něj.
Nějaký ten 3D styl, to by se mi také líbilo, kdybych tam něco takového viděl. Zatím 100 000 kreditů a 250 goldů. Druhé z těch tří. Den Premka, 250 goldů. Zdá se mi to, nebo ty dny Premka padají méně než třeba minulý rok, nevím, myslím, že jsem na to měl větší štěstí. Ale možná je to můj subjektivní pocit. A ve třetí krabičce 100 000 kreditů a 250 goldů. Teď se přesuneme k magickým krabičkám. No a tady mé velké díky směřuje k fousatýmu fanoušovi, který mi poslal celkem 25 magických krabiček, takže podíváme se, jestli začaroval tyhle ty krabičky a budeme tam mít nějaký premiák nebo 3D styl, uvidíme. Jinak ten mechanismus toho otevírání, ty kolečka, jak se to otevírá, to se mi hodně líbí. 100 000 kreditů a 250 goldů. Jinak si nejsem jist, ale mám pocit, že to VGčko, jestli to neopravilo, protože jak jsem viděl první videa, tak někomu to nedělalo žádné zvuky při tom otevírání těch velkých beden. Další vednička 250 goldů a jeden den prémiového účtu. Prémiový účet se vždycky hodí, goldy samozřejmě také. Půjdeme dál. A máme tady něco modrého. A co to bude? Máme tady 3D styl na 10 britskou artinu. Upřímně, spousta lidí říká, že zrovna tohleto nechtěla. A já říkám, zrovna tohleto jsem chtěl, protože možná víte, možná nevíte, 10 britská artina mi chybí ještě ve sbírce artin, respektive ve sbírce recenzí. No a v další krabičce se na nás možná usměje opět štěstí. Pojďme na to. No zase modrá záře nad Pacifikem, uvidíme. Že by nějaký premiáček, ano. Co pak to bude? Já myslím, že je to Bizonte. Podle toho boku. A teď si myslím, že už je to tak tady, už je to doma. Takže dámy a pánové, můžete se těšit na recenzi, replaye a samozřejmě i v rámci streamu na italský autoloader na 8. týru. Paráda, to je vlastně to druhé až třetí, protože upřímně já jsem i ten šestkový autoloader toho francouzského Shermana moc chtěl. Vy víte, kdo koukáte na má videa, že já a autoloadři, my se máme rádi. Mám rád tanky se zásobníkem, takže určitě Bizonte také bude zajímavá zkušenost a je super, že mi to padlo a hlavně teda fousatej fanouš, děkuju moc. Pokračujeme dále. Takže po Italovi a mé velké spokojenosti pokračujeme v magických krabičkách. Ty opravdu byly magické, protože i 3D styl mi nadělili. Paráda. No a teď už to může být jenom lepší a lepší. 500 goldů beru. Co budeme brát dál, to uvidíme. Nějaké ty další 3D styly rozhodně bych se nebránil. No a máme tady PZT15 a díky tomu mám 900 goldů za kompenzaci. A stání v garáži, to znamená v podstatě 300 goldů navíc. Jdeme dál. Z magické krabičky nám vypadl slon, ozdoba 5. úrovně, slona mám osobně velmi rád jako zvíře, takže to je velmi potěšující, k tomu 500 goldů, perfektní. Půjdeme na další krabičku. Magická a máme tady zase modrou záři. No a o čem jsem hovořil? Hovořil jsem o tom, že bych rád nějaký ten osmičkový premiák podobě kompenzace, protože já jsem to vlastně neříkal na začátku, já jak Buraska, tak ISU 152K vlastním, takže při prvním jejich zisku už mi můžou přistát goldy, což se stalo, plus stání v garáži, takže 8700 goldů kompenzace, to je super, a 250 goldů ten základ. Tak to byla hodně vydařená další krabička, půjdeme dál. Co tam budeme mít tentokrát? Tentokrát nějaká vzducholoď. Ovšem moc nelétá, potřebuje kolečka, ale máme tady
Máme tady, co mi to tam přistálo? T78, ano, já jsem ale zapomněl i na tohle šestkové TDčkovské vozítko. To samozřejmě mám v garáži, takže 2800 kreditů opět v podobě kompenzace plus stání v garáži, takže to je rozhodně dobré. Po další kompenzaci půjdeme do další magické krabičky, se zatím ukazují jako opravdu kouzelné. Doufal jsem v nějaký ještě 3D styl, ale už by to bylo hodně, ono i z těch magických celkově nám to padlo docela dost, takže 100 000 kreditů, 250 goldů. Teď se na nějakou významnou dobu přesuneme k vánočním krabičkám, protože teď patří obří, ale skutečně obří díky mému nejvěrnějšímu podporovateli, snad to tak mohu říci, Mírovi, který mi poslal 75 kousků těchto nádherných zelených bedniček. Jak jsem říkal, tyhle ty se mi osobně líbí nejvíce, takže teď nás čeká 75 z těch zelených cvalíků. Pojďme na to, 75 krabiček. Tady jsou ty jiné ozdoby a já myslím, že osobně se mi nejvíce líbí a mluvil jsem o těch kompenzacích a víte, že hned z první krabičky padla Matilda Black Prince, opět low tier stroj, který mám v garáži a je to dobře, protože teď díky tomu získávám 1750 goldů navíc a jdeme dál. Druhé v pořadí. Opět ta moc pěkná ozdoba a 1250 goldů. Nebráním se tomu, to je určitě super výsledek. No a máme tady opět něco modrého, něco zajímavého. No a je to 3D styl na japonský střední desítkový tank STB-1. Jinak tyhle ty animace s tou 3D kamufáží, s tím 3D stylem, to se jim hodně povedlo. Já nemám moc rád ty přeplácané a tady to mi přijde tak jako decentní, v pohodě. Takže určitě jsem rád za to, že jsem tenhle ten 3D styl získal. No a samozřejmě Den Premka, to je určitě jaké fajn. A máme dokonce ozdobu 5. úrovně v podobě parání mašinky, takže super. Zimní loto se to jmenuje, jsem ani neviděl. Opět tady máme nějakou stage a k tomu další Matilda Black Prince a další 1750 goldů, to už je vlastně po druhé, nebo po třetí, teď už ani nevím, ztrácím lehce přehled, ale vidíte, jak se vyplácí tady tyhle ty low tier ludry si nechávat v garáži, ještě k tomu stání další pro další tank a to je paráda. No, že bych to předvídal. A máme tady na DZ-5A, na Číňana desítkového těžkého, můj v celku oblíbený těžký tank. No a říkal jsem, že líbí se mi ty kamufláže, které nejsou úplně přeplácené, ale tady to je možná výjimka, tady koukám, že to po straně má nějaký bambus, taky je zajímavé. Super, mám další 3D styl pro tank, který mám v garáži. Další krabice se na nás usmál Locust, opět další stroj, který v garáži již mám a spousta tankistů se těchto z těch tanků zbavovala, to si myslím, že je škoda, protože přesně pro tyhle ty účely je musíte mít v garáži. Půjdeme na další krabičku. Máme tady nějakého malého Napoleona. Ozdoba 5. úrovně a 500 goldů, to je fajn, rozhodně goldy jsou vítány, zvlášť když ještě máte adventní kalendář a tam nikdy nevíte, co se na vás přichystá za nabídku. A máme tady opět nějakou modrou bedničku a máme tady Buraska, sice jako 7600 goldů, nebudem si zalhávat, je to osmičkový prémiák, takže ta kompenzace je trošičku jako za mě nízká, ale samozřejmě jsem rád i za těch 7600 goldů a stejně tak za stání v garáži. Buraska jsem si vyjezdil, takže díky tomu teď mám tady tuhletu skvělou kompenzaci.
tentokrát je to o něco bohatší, máme tady ozdobu 5. úrovně, takže Santovu čapku a k tomu 250 goldů a 7 dní prémiového účtu, to je moc pěkné, zvláště pokud opravdu nemáte dny prémka. Tak, máme tady pětkový řetěz a máme tady zase kompenzaci s byť malinkatou T15 900 goldů a k tomu stání v garáži. T15 rozhodně nebude ten tank, který bych takhle z garáže si vytáhnul, takže 900 goldů je určitě super a můžeme jít dále. No ale tohle už je o poznání lepší. Máme tady nějaký sloup ozdobený pětkový a k tomu 500 goldů, tak to je pěkné. Doufejme, že ještě opravdu v tom adventním kalendáři bude něco zajímavého. A máme tady modrou krabičku a ta skrývá, jak bych mohl zapomenout, kromě 60 tpčka, ještě nemám 3D styl na mauze. Byť upřímně, tenhle ten styl 3D na mauze mi nepřijde úplně povedený. Neříkám co do detailu, určitě jako pěkné, ale přijde mi to moc. Už mi to přijde takové až přeplácané, ale samozřejmě jsem rád, že tenhle ten 3D styl mám, určitě si ho na mauze vyzkouším, ale upřímně nemyslím si, že bych si ho tam nechal. Půjdeme na další krabičky, věřme, že tam ještě nějaký ten 3D styl bude. Pětkový stánek z parky, nebo co to je, a 1250 goldů, takže to je moc, moc povedený boxík. Tyhle ty vánoční, zdá se, že docela jsou bohaté právě na goldy a znovu 1250 goldů a pětkový perníkový domeček. Co se skrývá v téhle krabici a máme tady znovu prémiovou T78 a opět k tomu samozřejmě stání v garáži zdarma, takže pěkná kompenzace a 100 000 kreditů a v další bude opět pětková čapka a 750 goldů. Opět tady máme pětkového skřítka s kytarou a máme tady další kompenzaci za Matildu Black Prince 1750 goldů. A když to připočtu k těm 250 základním, 2000 goldů z jedné krabičky plus stání v garáži, to si rozhodně nechám líbit. Tak, pětkový sněhulák a další kompenzace, tentokrát za T15, takže 900 goldů a k tomu stání v garáži, skvělé. Jak říkám, velmi se goldově daří z těch vánočních krabičkách. Výborně, 7 dní prémka, to je také tučná odměna, kterou neodmítám v žádném případě. Ještě to 60 tpčko, ten 3D styl, ten chybí. Zase pětkový kolkan a opět další kompenzace za T15 plus stání v garáži. Pak si budu se spočítat, kolik těch stání v garáži mám. Kolik jsem jich získal, protože také to nebude málo, no také to nebude malý počet. No, znamená to, že si budu moct kupovat další stroje, tak jako pro radost ze standardního stromu a nebudu muset řešit stání. 250 goldů, jeden den prémiového účtu z téhle krabice. Z té následující to bude nějaké bicí, 5. úrovně, super, a k tomu 250 goldů a jeden den prémiového účtu. Pořád ještě to kamo chybí, ten 3D styl, ovšem máme tady kompenzaci za T15 a tedy i stání v garáži 900 goldů, navíc to se hodí. Tamhle máme ještě nějaké ty bonbony na špagátu, 5. úroveň, to je také fajn. Další, co nemusím vyrábět, nebo nějak schánět. V další krabičce 250 goldů, ovšem 7 dní prémka, to bude také zajímavý výsledek, pak těch kolik dnů těch prémiových účtů mám, takže uvidíme. To si myslím, že nějaký ten týden to také bude a už jsme tady dlouho neměli takovouhle záři modrou a tentokrát už to bude ten 3D styl na 60 tpčko, výborně, takže
na desítkového těžkého Poláka, se poštěstilo mít tuhle tu kamufláž. Upřímně tohle ještě nevím, co si o tom myslet, jak jsem říkal u Mauze, že se mi to až tolik nelíbí, že se mi to třeba líbí u toho Estebáka, tady u tohohle stroje ještě nevím. Ale spíše se přikláním k tomu, že se mi to líbí. Ještě jsem si to neprohlížel nějak jako zezadu, jak to vypadá, ale třeba to dělo vypadá hodně zajímavě. Povedený styl, takže mám i 3D styl na 60 TP a opět je to další motivace, proč si rozexpit a rozjet tuhletu linii. Předposlední z těch vánočních pro tuhle chvíli 500 000 goldů a pětkový sněhulák navrch, 250 goldů samozřejmost. A poslední máme pětkou čapku a 500 goldů, takže jsme to zakončili rozhodně se ziskem. Po 75 krabičkové náloži půjdeme na magické krabičky. Celkem 11 mi jich věnoval otvírák na konzervy, otvíráku díky moc, chlape. Díky za tu podporu, takže půjdeme na magické. Těch máme už posledních 11 kousků, takže tady už uzavřeme tuhletu session. Nebo tuhletu část. Máme tady pětkou ozdobu, konvici malovanou, tu jsme rozhodně neměli. A máme ještě 1750 goldů za Matildu Black Prince jako kompenzaci plus stání v garáži. Mimochodem ta ozdoba třetí úrovně, tady ten stůl, tam nějaké radioaktivní jídlo, nebo co to tam kdo dával. Půjdeme dál. Ještě jich zbývá 10, ozdoba páté úrovně také jsem nezaznamenal, že bych ji doposud měl. Tak, máme tu pětkou ozdobu a další kompenzaci za T78, takže 2800 goldů přistává na mém kontě, plus stání v garáži zdarma, rozhodně pěkná krabička. Uvidíme, jaký bude další magický boxík. Tyhle ty magické krabičky u nich mám, docela bych řekl štěstí, ale je to opravdu náhoda. 500 goldů, to je také náhoda a moc pěkná, k tomu pětková ozdoba, také nemám pocit, že bych ještě získal, takže můžeme pokračovat a zjišťovat, co v dalších magických krabičkách se bude nacházet. Další máme pětkovou sovu, to určitě jsem také neměl, ani tu dvojkovou, ale tu nevím, to možná už mám, asi ano. 500 goldů, to není 250 goldů, ale 500 000 kreditů, to jsem chtěl říci. Takže moje konto se rozroste o další kredity a 200 milionů je blíž, než si myslím. Ozdoba páté úrovně, také jsem si nevšiml, 100 000 kreditů a 250 goldů. Ještě 5 magických krabiček zbývá. Ozdoba páté úrovně, jasně, a další kompenzace za T15, tu jsem získal už snad 8krát, nebo kolikrát, už ani nevím. A k tomu stání v garáži, k těm 900 goldům. Tak, pětková kometa a další pětková Matilda Black Prince, 1750 goldů, navíc kompenzace, plus stání v garáži. No a jdeme na poslední dvě, máme tady nějakou modrou barvu a máme tady Buraska, takže dalších 7600 goldů za kompenzaci za tohle Francouze se zásobníkem, skvělé, k tomu stání v garáži a rozhodně velmi, velmi úspěšná krabička. A poslední magická, jestli se nepletu. Tam máme také ozdobu páté úrovně, kterou jsem ještě nezaznamenal, a k tomu jeden den premka a 250 goldů. Magické jsou za námi, k tomu ale musíme připočít ještě další krabičky, protože budeme pokračovat těmi vánočními, a JohnnyB391, díky moc za 3 vánoční krabičky. A jdeme na jejich otevření, co se v nich skrývá, nevíme, uvidíme. Pětkový Kolkan 750 goldů. V té další máme pětkou čapku a zase 750 goldů. A ještě jedna krabička z téhleté série.
nás čeká zatím velmi, velmi vydařené. No a do třetice dokonce GSOR a kompenzace, tak tohle byly mega tři krabičky. V nich jsem našel veliké bohatství, no a stání v garáži k těm 9000 goldů. Ještě jednou Johnny B, děkuji. Teď se přesuneme, nepřesuneme, protože zůstaneme u vánočních krabiček, bohužel technická chyba, takže mohu říci, že tuhle tu první z těch třech vánočních krabiček, které mi daroval Old Raven, děkuju moc, díky chlape, a z těch třech krabiček už jsem jednu tedy omylem otevřel a byla tam kompenzace za té 15, takže 900 goldů stání v garáži zdarma. Takže půjdeme ještě na dvě, máme tady zase pětkový lampion, 100 000 kreditů a 250 goldů. Co čeká na nás v té třetí, to uvidíme i hned. Máme tady pětkový gun, jeden den prémiového účtu a 250 goldů. To rozhodně vždycky potěší, když je tam ten den prémka, protože ten tam být nemusí. Může tam být velké kulové. Teď se opět přesuneme zpátky k těm vánočním krabičkám, protože Mixin 7372 mi věnoval 25 těchto boxíků. Půjdeme se podívat, co se v nich skrývá. Mixine, děkuji moc. Doufám, že si užíváš tohleto video. Je to v prvním kole ozdoba 5. úrovně, takže máme tady tu mašinku 250 goldů a 100 000 kreditů. Pětková ozdoba a další kompenzace, protože další premiák T15 už asi po 13. 900 goldů k tomu stání v garáži, pochopitelně. Tohle to je vydařená bedna. Stejně jako je vydařená ta animace, já musím říct, že si to vychutnávám. VGčko se v tomhletom opravdu překonává. Tak, máme tady ten barák 5. úrovně v pohodě, ale 7 dní prémka, 250 goldů. Pětkový sněhulák tady byl, Locus tady také byl, ale je stále vítán, protože 900 goldů se vždy hodí jako kompenzace a stání v garáži, jak by smet. Další bednice, ozdoba 5. úrovně, to jsem ještě neviděl tady, takže zase další nový přírůstek, i tu čtyřkovou, nevím, myslím, že ne, a 750 goldů navrch, rozhodně beru. Klokana už jsme viděli, Locusta také, ale stále vítán i těch 900 goldů za něj. To bude zajímavé v tom součtu, kolik z toho získám. Stání v garáži k tomu. Pětková ozdoba, tu už jsme viděli, T15 jsme také viděli, ale 900 goldů rozhodně fajn. Ke stání v garáži se také rozhodně hlásím a můžeme jít dál, zbývá 10 těch vánočních. Pětková ozdoba, ta už tady byla, ale 7 dní prémka, super, 250 goldů navrch. Ještě 3 tyhle ty bedničky, možná už 2 jenom. Zase další T15, už asi tak po 15. Takže 900 goldů plus stání v garáži. A otevírám poslední z téhleté série těch vánočních bedniček. No a ještě jednu kompenzaci nakonec, 1750 goldů za Matildu Black Prince a stání v garáži navrch. Teď se přesuneme k těm novoročním a už to bude vlastně po třech. Šlaufovi děkuju za 3 tyhle ty modré novoroční krabičky, půjdeme si je okamžitě otevřít. Petlice ven a 500 goldů hned z té první krabičky, moc pěkné. Pětková ozdoba, ta už tady asi byla, nejsem si jist, ale nevadí. Druhá novoroční, ozdoba 5. úrovně, ta tady nebyla a 500 goldů, no, zatím obě dvě krabičky moc povedené. A do třetice. Pětková ozdoba, ta tady nebyla, 500 000 goldů, 500 000 kreditů a 250 goldů, takže celkově si myslím, že docela podařené krabičky. A u těch novoročních zůstaneme, protože hráč Mercedes 27 CDI
mi poslal právě 3 novoroční krabičky, takže díky moc, chlape, díky moc za podporu, půjdeme si je tedy otevřít. 250 goldů, jeden den premka, k tomu pětková ozdoba. Tam to vypadá jak meruňka, ale asi bych to nejedl. Druhá krabice, 250 goldů, jeden den premka, proč ne? A v té třetí se skrývá ozdoba 5. úrovně, to je myslím, že něco, co tady ještě nebylo, 100 000 kreditů a 250 goldů. A u těch novoročních ještě zůstaneme, protože nezbývá mi než ještě jednou poděkovat Vápnovi za jeho podporu, protože i on mi poslal 3 tyto novoroční bedničky. Půjdeme tedy na ně. Doufám, že tam najdeme něco moc pěkného. No a pro začátek fajn, protože zase pětková ozdoba, kterou jsem tady ještě neviděl. A k tomu půl mega kreditů a 250 goldů k tomu. Pětková ozdoba, máme ji zaznamenánou, a 250 goldů, tedy ten základ a jeden den premiového účtu. A to se vždycky hodí, nestarat se o to, jestli máte nebo nemáte premiový účet. No a třetí krabička, myslím si, že nejpovedenější, takže skvělé. A jsme u poslední sbírky krabiček, protože poslední 3 krabičky mi poslal Jakub Vápno pod tržítkem uprostřed. 3 vánoční krabičky mi věnoval, díky za tvou podporu, půjdeme na ně, na tyhle ty největší krasavce z těch všech krabiček, alespoň podle mého. No a v první z nich ozdoba 5. úrovně, ten vozík už jsem tady viděl, 100 000 kreditů, 250 goldů, to se hodí vždy. Z druhé těch 3 pětková čapka a máme tady T78. Rozhodně tenhle ten stroj doporučuji si vyzkoušet, pokud jej dostanete, neprodávejte jej, vyzkoušejte si jej, budete určitě spokojeni. A jdeme na úplně poslední krabičku ze všech. No a co tam bude? No a vidíte, že ještě jedna kompenzace, takže tady tyhle ty 3 krabičky byly vážně povedené. Máme tady stání v garáži, 900 goldů kompenzaci. Já nemohu říci více nic, než že veliká, veliká spokojenost. A pojďme udělat takový krátký závěrečný účet, takže všechny 3D styly jsou doma, všechny 3 nové prémiové stroje také jsou v mé garáži. K tomu jako kompenzaci jsem ještě dostal 30 garážových stání. Za mě tak veliká spokojenost. Určitě na všechny ty stroje a 3D styly se můžete těšit v mých recenzích, replayích, návodech a samozřejmě na streamech. Určitě hlavně tohodle fešáka Gsora, na toho jsem velmi zvědavý. I když vím, že asi většina z vás ocení spíše můj pohled na tenhle stroj, tedy italský autoloader Bison TC45. No ale já nenechám ani zahalet třetí stroj, tedy francouzský Sherman se zásobníkem. Na první pohled se mi každý z těch strojů zamlouvá. A na úplný závěr mi ještě dovolte poděkovat všem, kteří mě pomocí krabiček podpořili, že ještě jednou díky Cory 3012, Gimli 22, Fousatej fanouš, Otvírák na konzervy, Johnny B 391, Vápno, Anonym, Old Raven, Mixin 7372, Schlauf, Mercedes 27 CDI, Jakub Vápno a Míra, velikánské díky. A to je z tohoto videa vše, takže doufám, že jste se bavili stejně tak jako já. Pokud ano, zanechte like, zazdílejte toto video nebo dejte mému kanálu odběr, ideálně se zvonečkem. No a já se budu těšit u dalších videí z World of Tanks, ať už to budou návody, replay nebo recenze. Mějte se.